A před námi je poslední doposud odehraný zápas 14. kola. Tradiční nedělní televizní utkání se tentokrát hrálo v Brně a domácí v něm hostili Spartu, kterou v lize neporazili dlouhých 10 let, naposledy v říjnu 97 výsledkem 2-1. První šanci si vytvořila Sparta. Po rohu Pavla Horváta měl s pospěchovou hlavičkou práci brankář Martin Lejsal. Sparťané během posledních 5 soutěžních zápasů nastříleli soupeřům 17 gólů. Rozšířit tuto bilanci mohl Pavel Horvát. 12. minuta přinesla i další vzrušující moment. V obrovské šanci se ocitl Marek Střeštík, ale Tomáš Grigar ukázal, proč je ve Spartě momentálně brankářskou jedničkou. Gól padl v zápětí a radost z něj měli hosté. Ve 13. minutě se trefil Karol Kysel. Slovenský reprezentant dal na podzim svůj 5. ligový gól. Jenže po půl hodině hry bylo vyrovnáno. A to zásluhou fatální hrubky Davida Limberského, který špatnou rozehrávkou vyzval ke střele Luboše Kaloudu. A i přes snahu brankáře Grigara skončil míč v síti. Skóre se mohlo pohnout znovu ve 43. minutě. Jenže Marek Kulič byl velmi blízko a brankáře Lejsala nepřekonal. Po prvním poločase byl stav nerozhodný 1-1. Určitě je to věcovaný zápas, je to nahoru dolů a my to chceme zlomit, protože dneska ta Sparta je k poražení a doufám, že za tom půjdeme všichni a nikdy nechcem být druhý a chcem porazit i Spartu, protože jsme na ně hodně nahecovaní a doufám, že nám to vyjde. Luboš Kalouda se ukázal jako dobrý věštec. V 61. minutě mu vyklidil prostor David Limberský a Kaloudova střela zaplula do růžku spartanské branky. Brno tušilo, že by po 10 letech mohlo doma Spartu udolat. Reálné obrysy výhře domácích fotbalistů dal v 68. minutě po nedůrazu hostujících obránců Tomáš Dušek. Sparta totálně odpadla a mohla být ráda, že špička Grigarovy kopačky vytěsnila těsně vedle branky pokus Aleše Besty. Závěr zápasu byl hodně dramatický. Miroslav Slepička dokázal 4 minuty před koncem snížit na rozdíl jediné branky, ale zároveň i svůj tým oslabit. Po brankáři Lejsalovi chtěl míč tak vehementně, že dostal druhou žlutou kartu a byl vyloučen. Mimochodem žlutou kartu dostal i brankář Lejsal. Sparta se vyrovnání nedočkala, naopak znovu inkasovala. Tomáš Polách i přes velké křeče uklidil po čtvrté míč s přehledem do sítě. Brno porazilo Spartu ve vynikajícím zápase 4-2. Tak já si myslím, že to bylo tvrdý, ale celkem v rámci pravidel a rozhodčí nechal trošku volnou hru a já myslím, že to byl dobrý fotbal, bohužel pro nás bez bodu. A je tady